Marie Benešová je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Ministerně spravedlnosti České republiky. Paní ministerně, co říkáte na změny ve vládě? Bude vám smutno po panu Blatném? Tak my jsme se moc nějak ani neviděli za těch 5 měsíců, co účinkoval ve vládě, protože ten koronavir to všechno prostě tomu zabránil, takže my se viděli na pár tiskových konferencích, pak snad jednou mi volal a ono ministerstvo spravedlnosti teď není v tom předním roji, protože ten koronavir se týká hlavně teda zdravotnictví, ministra vnitra, ministra školství a ty jsou v popředí a dneska tolik spravedlnost nikoho nezajímá. Takže my si plníme své úkoly, nás se to týká tak trošku okrajově, i když teda jsem člen vlády a samozřejmě hlasuju a musím být velmi obezřetná, pro co hlasuju, protože, jak tvrdím, zbytek života budeme podávat vysvětlení po policejních služebnách, jak to tak vidím, až teda přijdou ti praví, co to vylepší, tu naši politickou scénu. Takže všechno rozvažuju samozřejmě a jinak na ministerstvu to celkem klape. Já myslím, že i kolektiv je spokojený a že si plníme své úkoly, které ze zákona máme. Stává se vám někdy, paní ministryně, také, když zasedá vláda, že se musíte jít nadýchat čerstvého vzduchu, jako nedávno pan Středula říkal to? No nestává se mi to, nestává. Ne. Asi víc vydržím, já už toho hodně zažila. Je to tvrdý šéf Andrej Babiš? Opravdu je takový no, přísný Ne, tak to v žádném případě, to vás musím zabrzdit. Určitě nekřičí, je příjemný šéf dokonce. Řekla bych, že někdy teda nervózní, aby teda nebyl, protože to, co tady máme, to by znervoznilo každého. A vidíte, v celé Evropě ty vlády padají, koronavir se přelévá, jednou nadávají nám, jednou zase Francii. Takže je to velmi těžké, ta doba. A nemá to jednoduché, on je velmi svědomitý, velmi pracovitý, najdete ho tam už brzo ráno a pozdě večer odjíždí. A je zodpovědný, což teda ne každý politik je. Takže to si u něj cením, na mě nikdy nekřičel, my máme vztahy takové pořád stejné. Neřekla bych, že se jeho chování změnilo, byť třeba nervozita stoupá. Je korektní, je galantní k ženám a je, prostě vždycky se dokážeme domluvit na nějakém dalším postupu. Ani nepotřebuji s ním dlouze jednat. A do ničeho mi nemluví, do justice teda určitě ne. Než začal koronavirus, nebo ta koronavirová krize, byla plná média toho, jestli existuje nebo neexistuje účelové trestní stíhání na objednávku v naší zemi. A vím, že to je tak trošku vaše téma. Na co jste přišla za tu dobu, co jste ve funkci? No tak víc to neřeším, já se trvávám na původním názoru. Já jsem to i tehdy zdůvodňovala konkrétními kauzami. Včera jsem se všimla, že vystupoval někde na Parlamentních listech nějaký bývalý elitní policista, který to potvrdil. Tehdy, myslím, od Šlachtovců. A potvrdil to mimo jiné i pan Šlachta. Už taky v minulosti, když se podíváte do minulých nějakých PR-ových prostě složek, tak to potvrdil a když mu zavoláte, tak vám určitě to taky potvrdí. No. Když mu zavolám, tak to potvrdí? No myslím si, že jo, když to řekl veřejně do veřejného prostoru, tak by to měl potvrdit. No. Mm-hmm. Ostatně, co si myslíte o Robertu Šlachtovi a jeho hnutí Přísaha a jeho kandidatuře do poslanecké sněmovny? Je vám to sympatické? No. Tak mně osobně to je sympatické, že se do toho dál. No, uvidíme, jak to půjde dál. Oni teď mu udělali takové potíže s tím, prostě s tou registrací toho hnutí Přísaha. Takže se tam přihlásil nějaký pán, který mu vlastně tu značku sebral, zaregistroval si ji dřív. Byla to taková finta fňu, nepochybně, aby ho zdrželi nebo prostě oslabili.
No, ale on dokázal ty podpisy, byť teda míň, ale během snad 24 hodin sebrat znova. Zaregistroval se, tuším, s pozměněním názvem Přísaha, myslím, Roberta Šlachty nebo tak nějak. Tak uvidíme, já znám spoustu lidí, co chce volit. Jo? Opravdu? Ano. U nás baráku, no to je jedno. No a ještě mi řekněte, není třeba, když člověk vchází do politiky, umět tu profesi, to řemeslo politické? On je to přeci jenom policista, že? A to je... Tak nerodíte se politikem, to byste musel přímo studovat politologii ne, a ale kandiduju na vsi, do zastupitelstva, potom třeba do kraje, pak se v nějaké politické straně. No uvidíme, na tak sjezdy. Třeba nás překvapí, třeba ten přerod bude probíhat dobře a třeba získá hodně bodů. No, sama jsem na to zvědavá, já osobně proti němu nic nemám, byl to vždycky srdcař, byl neúplatný a já jsem se ho vždycky zastávala. Byl trošku teda, jak bych to řekla, takový zbrklejší, asi potřeba taky nějaké vedení, kdy teda ho trošku zbrzdíte, ale úmysly měl čisté. Co znamená, ještě se k tomu vracím, to trestní stíhání na objednávku, jak to může v praxi fungovat? No. Já si to pořád neumím představit, třeba kam bych šel, nebo... No to já taky ne, pane Xaver, já nejsem kancelář, která to zařizuje. To je mi úplně jasné, paní ministryně, ale přece musí existovat nějaká struktura, to se dělá přes advokáty, nebo na to jsou nějací agenti, nebo... No netuším, prostě je to takový zřejmě spolek lidí, co spolu mluví a co si vyhovují. A kteří teda tak nějak se motají kolem politiky, no. Tak to nějak bude. Netuším, já se o to taky blíž nezajímala, já jsem vždycky tadyhle těm věcem spíš čelila. Co říkáte na osud Mikuláše Mináře? No, a tak dalo se to předvídat, no. Je to rajská hudba pro vaše uši, protože si vzpomínám velmi živě, když jsem četl na těch transparentech Milionu chvilek Rudá Marie a promlouvali tam dlouze o tom, jak budete ovlivňovat ta trestní stíhání. A propo, omluvil se vám někdo za to? A to ani nečekám, protože myslím, že tito lidé vůbec netuší, že by se měli omluvit, nebo to nevedou prostě ve svém repertoáru. No, co na to říct, tak já, když jsem byla u pana Kubíka na Seznamu, tak jsem mi tam tenkrát ptali, ale oni mají transparentní účet a já jsem na to odpověděla, to se pohoršoval pan Kubík, že už jsem viděla v životě hodně transparentních účtů, které se pak staly netransparentními. No a toto se stalo přesně. Takže byly tam nějaké podivné peníze, teď i pan Ondračka, který se přidal k tomuto, k této skupině, tak také žádá vysvětlení. No je to, dalo se to očekávat, no pokud je, samozřejmě ty demonstrace, to mi v současné době jako rozesmává, když vidím, jak některé političky si stěžují, jak prostě jsou útočná média na ně a tak dále. A co jsem měla říkat já, když jsem čelila tady 200 tisícové demonstraci, kde běhaly z nápisy Rudá Marie. Rudá Marie nebyla pravda, protože jestli jsem na něco hrdá, takže jsem si nezavdala s minulým režimem a v KSČ jsem nebyla. Takže samozřejmě to byly klamné informace, úmyslně klamné, aby se mi ublížilo a tak dále. No a co na to říct, no prostě dopadly jak dopadly, je to vždycky taková hvězda, která povstane a kometa, která zhasne. No mě zajímá, jestli si třeba říkáte teď, to jsou ty boží mlýny, mináři. A víte, že to ani neřeším. Je vám to jedno? Já to už neřeším. Prostě ten děj těch událostí je tak rychlý, že to byste musel denně něco řešit. Ta život je krátký. Takže spíš se snažím dělat svou práci, jak mám, věnovat se rodině a nějaký Mikuláš Minář, který ani nedostudoval, tak co jsme od toho mohli očekávat? Teď vlastně mi napadly a ještě jsem na to ministerstvu neseděla.
No právě, no. Takže jako já už jsem opravdu prošla, jak jsem procházela životem, už jsem viděla leccos, takže nějak mi to už nepřekvapí a pořád si říkám, ono se to pořád opakuje, jo, ty dějiny. A lidi si z toho neberou poučení a zase se to bude opakovat a už to spíš unavuje. Paní ministerně, velké téma, které často slyšíme, je délka řízení soudního trestního, to je jedno, ale pořád to nebere konce. A ani ta debata, že by třeba už se nastavili nějaké parametry toho, kdy je problém, čím to je, že v naší zemi to tak dlouho trvá a pokud vím, tak třeba v jiných zemích, nechci mluvit o Americe, tak tam se někdy soudí hned druhý den. Tam mají jiný systém v Americe, že jo, takže to... Tak neuděláme asi... jiný systém, paní ministryně? No, tak to už tady ty pokusy taky byly, prostě někdo si vyjel do Ameriky a pak to přivez a teď to tady chtěl aplikovat, takže to je úplně jiný styl, prostě to zámoří. Pak se přišlo na to, že to prostě nepasuje do Evropy, my máme své tradice, měli bychom se držet jich. No a říkáte průměr, no tak já bych neřekla, že jsme nějak výjimeční, jsme někde uprostřed té Evropy, určitě nevynikáme, ale taky nejsme na chvostu s tou délkou řízení. Tabulky tu nemám, takže vám neřeknu, ale když budete se o to zajímat, pošleme vám, jaké jsou aktuální tabulky. Nicméně musíme rozlišovat třeba ta trestní řízení, když jste na to narazil, taková ta běžná, co se dělají na okresech, tam to netrvá dlouho. Tam bych řekla, že naopak těm statistikám ty okresy vylepšují ten průměr. Takže tam bych řekla, že to běží poměrně rychle. Jsou tam zkrácená řízení a takové to prostě věci. Ale spíš to vypadá s těmi velkými kauzami, s těmi náročnými. Tam se to skutečně vleče, vzpomeňme třeba na Vlastu Parkanovou, jako to je neuvěřitelná léta, co to běželo, no a pak to končí kolikrát jaksi neúspěchem, no a tam pak platíme neuvěřitelné škody. Minulý týden zrovna jsme dělali rekapitulaci a 180 milionů za minulý rok jsme vyplatili na náhradách škod, což je hodně. Ono to neroste nějak už víc, ale taky to se to nesnižuje. Pořád je to stejné, je to hrozně peněz a když si vzpomeneme, jakou máme teďkon, jaký máme dluh a co nás čeká do budoucna, tak to příjemné není. Takže, o jakých penězích mluvíme v celku zhruba? No o 180 milionech mluvíme, co vyplatilo Ministerstvo spravedlnosti za loňský 180 rok. 180 milionů. Ano, ano. A to jsou velké kauzy, jako třeba byly ty postoloprty, že jo, a nebo ještě větší, tady pan Rytik, že jo, pan Grigárek a to vždy všichni přijdou a budou chtít odškodné. No a vy jim ho nemůžete než dát. Samozřejmě postupujeme podle zákona, takže třeba oni to nadsadí, ale pak se jdou ještě soudit a dodatečně to, co jim nepřiznáme, ještě dodatečně vysoudí. Takže na to musíme být připraveni a mělo by se s tímhle něco dělat a já už dlouho říkám, že je potřeba tak nějak zrekapitulovat ty odbory závažné hospodářské a finanční kriminality, jakou mají úspěšnost a oni nemají tu úspěšnost tak vysokou, jenomže, jak říkám, ty okresy to vylepšují, takže pan nejvyšší státní zástupce pak chodí s takovou analýzou, kde říká, ale my máme jenom 4% zprošťováků, ale když bychom to rozvrstvili na okresy, kraje a ta vrchní, tak zjistíme, že ten neúspěch dělají hlavně ta vrchní. No takže uvidíme, já jsem teď předkládala panu premiérovi takové nápady v případě, že by teda vyhrál volby, což se taky může stát, byť mu to nepřejou.
Tak takové nápady, co bychom měli dělat do budoucna, a tam jsem uvedla právě řešit tento problém a řešit ho komplexně, nejenom nějakou systemizací, co teď chystáme, protože máme třeba mnoho soudců a ubyla kriminalita, všechno se dělá dohadovacím řízením, takže celá řada je tady dohod o vině a trestu. Takže buď ty soudce přesunou, co se zase soudcům nelíbí, takže se brání, tak se licituje, že jo, scházíme se, máme na to pracovní skupinu. No a prostě toto vyřešit, přemalovat celou tu mapu, jak je to potřeba. Teď budu hodně jednat a zavolám si ho, včera zrovna mi mailoval večer pan doktor Springer, který je náš poradce, teda je to soudce z Německa, a teď nám tam uvádí celou řadu nápadů, jako chytrých, tak se s ním budu potřebovat sejít, aby jsme to doladili, protože v Německu už tohle všechno běží. Běží tam další věci, třeba jak čelit té kybernetické prostě kriminalitě. Takže tam má tak 10 témat, které jsem s ním potřebovala jaksi probrat. Takže to rozjedete toto. Takže nějaký plán do toho nového volebního období bychom měli mít. A i když třeba nebudu sedět na tom ministerstvu, tak ten můj nástupce, který tam sedět bude, by to měl řešit. Měl by se o to odpíchnout. No. Když jsme u toho, já jsem někde četl paní ministrině, a to bude asi lež jako věž, ale zeptat se musím, že vás navštívil pan Michálek z Pirátské strany. No tak pan Michálek tam byl vícekrát. No já vím, ale i s jednou konkrétní nabídkou, abyste mu dělala poradkyni. Já si vám to nějak... takhle přímo nebylo, on mě nenavštívil, to bylo tak meziřečí v Poslanecké sněmovně a nebyla to nějaká konkrétní nabídka. No, no prostě. Zatím oťukávačka. No tak oťukávaček tak... je celá řada, to prostě tak běží před volbama. No umíte si to představit? Ne, zatím si to neumím představit, no tak uvidíme, no třeba pan Michálek se ještě vylepší a ještě nás překvapí. Co si myslíte o slovech vrchní státní zástupkyně Bradáčové, že kvůli covidu justice utrpěla? No já myslím, že rozhodně neutrpěla. My jsme se o justici starali. Celá řada jaksi činovníků justice mi dokonce volala, děkovala mi, že se o ně vzorně staráme, že jim posíláme dezinfekci a prostě všechno, jak má být, roušky, respirátory. Byli včas a řádně zásobený, to zas musím říct, že náš tým pracuje spolehlivě, tady pod vedením pana Mikuláše, takže nevím, co měla na mysli. Ona mnohdy nekonkretizuje, ale určitě teda všechny prostředky, které měly dostat, dostaly. Tak nevím, v čem by justice utrpěla, možná nějaká zpoždění. No tak samozřejmě to bylo v gesci předsedů těch soudů, jak si to zorganizují. Taky, kde ta epidemie zrovna byla jaksi na vrcholu, někde zase ustupovala, to bylo region od regionu. Proto to měli v gesci ty předsedové a nemůžu jim nic nakazovat. Oni velmi dobře vědí, co mají dělat, jak se mají zachovat a myslím, že to zvládli na jedničku i ty předsedové. Takže dneska máte převážnou většinu už soudních budov, třeba vybaveni jsou plexiskly a tak dále. Prostě všecko se to nachystalo. Stejně tak jsme neutrpěli ve vězeňství. Tam ty návštěvy probíhaly přes Skype. Já jsem se snažila do toho dát tolik peněz, kolik mi situace umožňovala. Skutečně jsme ty věznice vybavili zařízením, aby vězni mohli návštěvy prostě probíhat Skypem. A oni si to i oblíbili, protože vemte si, že ta rodina se nemusí vláčet nějaký lán cesty za tím vězněm. Vidějí třeba, jak jsou děti v pohodě, v pokojíčku, že jo, že s tím tatínkem nebo prostě ten odsouzený si může popovídat. A nemusí, někdo třeba ani taky neměl dostatek peněz, aby na tu jízdenku měl. No tak teď to rozvolňujeme, zase protože ta situace to umožňuje, máme vězně už i očkované, máme
příslušníky vězeňské služby očkované. Ubyly nám nakažení hodně podstatným způsobem. Já to sleduju každý týden, se k tomu pan šéf věznic Dohnal vyjadřuje. Takže nevím, kde by kdo utrpěl, chtěla bych znát konkréta. Na další pochybnost sledujete politický cvrkot, co by aktivní politička ministerně. Jak typujete zítřejší show sociální demokracii? Kdo se stane předsedou podle vás? Tak já myslím, že velká změna nenastane, že to bude pan Hamáček. Valachová, Petříček nemají šanci, myslíte, že ne? Myslím, že ne. A je to dobrá cesta? Tak je to asi cesta, která je reálná. Jasně. Tak ono tam mnoho lidí nezůstalo v té sociální demokracii. Jako oni se ty sociální demokraté různě rozptýlili, celá řada z nich vystoupila nebo byli vypuzeni. A já třeba mám dva skvělé bývalé sociální demokraty na ministerstvu spravedlnosti a spolupráce je bezvadná. A to je pan Tejc a ten druhý je? Pan doktor Kohout, bývalý dvojnásobný minister zahraničních věcí. A musím říct, že teda pod jeho vedením to mezinárodní teď šlape, že se nám nemůže stát nějaké vychýlení typu Nikulin nebo... Že prostě on to skutečně, tady tam ten nadhled, je tam rozhled ještě politický, světový. My to posuzovali pouze z hlediska toho práva, ale musíte to posuzovat, jestli to té zemi ještě uškodí a tak dále. Takže tohle to všechno teď ten servis mám a pochvaluju si to. A jenom se bojím, že o něj do budoucna přijdu, že si ho někdo zase najde. Jsem rád, že jste přišla. Já jsem vás ráda viděla. Naschledanou. Naschledanou. Naším hostem byla Marie Benešová.